Čus, vítám vás u dnešního videa a dneska si dáme challenge, bude bez sprintu hrát. Budeme hrát bez sprintu, vypnu si sprint, uvidíme jak mi to půjde a jdu si vypnout sprint a jdeme do hry. Tady vidíte, že si jdu vypnout sprint, vypnul jsem si sprint, Apple a to bude dnešní challenge. Tak jsme ve hře a vidíte, vy to nevidíte, ale nemůžu sprintovat, to je jediný, co nemůžu, prostě nemůžu sprintovat, jo, bohužel, ale je to challenge a zkusíme to bez sprintu. Je to nezvyk, už teď mačkám furt sprint, abych běhal, no, je to nezvyk. Jdeme do hry, uvidíme, jaký to bude bez sprintu hrát. Teď bych padal do SUS Studio. A když takhle landím, mohli byste mi dát odběr a like i koment, moc mě to podpoří, jako pro začátečnického takového mini youtubera zatím. Moc mě to podpoří. A jo. Užívejte. Podporáme se, bereme. Už bych tady prosprintil celý tenhle domeček. Všechno tady vybral. Jako extrém, no jako je to těžký. Ty krása. Rozbijeme barely. Slyším čestu, nevím kde. Je tady. Jsem říkal, že půjdem do SUS Studio, padal jsem vedle, ale tak počítá se furt, doufám. Já nevím, jestli chci fightit, jo, protože nemám sprint, tak nevím, jestli chci fightit nebo nechci. Jo. No je to těžký. Doufám, že se vám první video na mém kanále líbilo. Moc vám děkuji za podporu. A jen tak dál, fakt děkuji moc. A se vemu shield gag do inventáře. No nic. Nice, se beru bigy, protože prostě bigy jsou nejlepší. Co? Beru bigy, říkám. No, tady je ta modrá pumpa, to si rozhodně vemu. Když už. A tohle zavřem, nevím, proč jsem to dělal, WTF. Tak. A jdeme! Čekajte, lidi, udělám něco hustýho. Jedu! Skoro, hej! To bylo close! Tak znovu. Rozbijeme palmu, krása. Rozjedem se. 3, 2. Znovu. 3, 2, 1, teď! Let's go! Doufám, že mi padne spasíček. Hej! Ale jak, nevadí, hele borci, jasný. Easy. Jsem dead. Nejsem. Jak to však jsem ho krekl, ne lidi? A tohle bylo fakt, že extrémně kousek. Ale lepší vyhrál. Fuj. Jako Boris byl hodně dobrý, jako neříkám, jako fakt byl dobrý.
Já jsem musel soustředit docela jako hodně, no. Boris byl velký náťák. Wow! Takový duch tam vykukuje. A sus studio, no, sedí to. Kdo viděl minulý video, tak ví, na balony nebudu chodit radši ani k ním. Kdo chce vědět, proč nechci na balony, koukněte se na první video na tomto kanále. Hrozný. Hele, borce. Jo, tak tento šutí rovnou. Já chci sprintit! Aha. Co je? Au. Na míňo. Sandat. Let's go! Prosím, spas a healy. Okay, drum gun. Dostal za 8D. A healuje se furt trapak. Nemám matro, takže by měl vyhrát. Musím, hele, možná si říkáte, že dvorek MP, to je bot. Já asi musím Děkuju, že jste sledovali, já vím, zase mi griefnul balón, už mě to fakt štve někdy, ale jsem rád, že jste sledovali, dejte like a odběr a u dalšího videa čus.